Nice and easy all the time. Have that music. Look at him? Yeah, have that music. Vyslet se do plavek a zaplavat si ve studené vodě mezi kusy ledu. Že vám jen při této představě zamrzlo celé tělo? Naopak srdcovou záležitostí je zimní plavání pro lužického otužilce Tondu Krejčiříka, který již 8. rokem organizuje rozloučení s plaveckou sezónou na Cihelně. Letos se spolu s ním do ledové vody Lužáku ponořilo dalších 36 plavců. A vidíte, že první odvážnosti už jsou tam. Podle pravidel zimního plavání plavou v ledové vodě. Jsem to původně dělal pro uličku a pro kamarádu. Původně, jo. A vidíte, dneska to je tady půlka Lužic. To není na celé hodně Lužicích. Vůbec, jo. Lidi se chodí rádi. Mají tu svatáči, škvárky, vínečko, slivovičku. Líbí se jim tu. Jsou mezi lidmi. Povykládají si, jo. A baví mě to prostě. Je to náročné, ale zvládám to zatím. Se svou rodinou, pokopitelně, s manželkou, se zaťama a s dcerkama mojima. No, mám z toho radost. Mám rád lidi. Někteří lidi mají rádi mě, někteří rádi vás nemají, to je už takový život je prostě, no. Já to beru tak sportovně, no. Že prostě lidi se jdou podívat se, pobavit se, jdou ven, přes Silvestrem, vyvětrají se a večer jsou svěží na Silvestra. Díky vám je, díky mojemu posazení, popití, co jsou rádi lidi, no. Tak. Pane Krejčiříku, jak dlouho se věnujete zimnímu plavání? Věnuju se už 8. rok zimnímu plavání. Když jsem začínal, bylo to nádherné. Plavá jsem do Vánoc, zamrzla voda, skončil jsem. A příští rok už jsem si rozbíjal led a plavá jsem celý rok. Mě k tomu přivedla jedna věc. Já jsem dostal zápal plíc z obou strany. A byl jsem v nemocnici, budu upřímný, měl také problémy až zdravotní. A říkala paní primářka, ten má dobré srdce, ten to přežije. A já jsem to přežil a začal jsem plavat do té doby. A plavu furt, vidíte, tady dneska. A neměl bych plavat a plavu. Mám kardiostimulátor, pan doktor mi zakázal plavat. Já plavu na černo, mě to jedno. Voda má 0 stupňů, upravu 30 metrů a jsem spokojený. No tak, víte, snažím se v té vodě vydržet, co nejde. Kromě Tondy Krejčiříka si v Lužáku zaplavali také Petr Mihola, přemožitel kanálu La Manche, či Miroslav Hran-Pecha, šéf jihlavského klubu. Plaveckou sezónu 2016 do Lužic přijela uzavřít také Magda Okurková, přemožitelka Gibraltaru. Já jsem začala bazénovým plavání, k tomu jsem se dostala na dálkový plavání, tam jsem potkala zimní plavce a tím pádem jsem se takhle, oni řekli, pojď si to zkusit, tak říkám dobře, tak když to má ještě 15 stupňů, tak půjdu a pak jsem u toho zůstala a už to dělám 3 roky, 3,5. Jak jste se připravovala na přeplavání Gibraltaru? My jsme trénovali, protože jsme tam jeli s Bratislavákama a s lidmi z Dunajské Středy, jako ze Slovenska, takže jsme trénovali tak na střídačku u nás v Brně na Lužánkách na bazénu a v Bratislavě na bazénu, ale jako tam se na to nedá moc jako nějak připravit, spíš fakt vyloženě tréninky jako v bazénu. Jaký byl ten samotný zážitek? No, to bylo tak strašně rychlý, že my jsme se dozvěděli, že plavem vlastně den předtím večer. A přeplavali jsme to na apríla, tak oni nám nechtěl nikdo věřit, jako že to máme teda za sebou. A trvalo to 3 hodiny 42 minut, po cestě jsme potkali delfíny a i verliby, tak to bylo takový jako, byl to hezký zážitek. Jak jste se cítila dneska ve vodě, jaká byla voda? Já jsem dneska byla jenom chvilku, protože nás čeká ještě zítra, 1. máme v Brně na takový novoroční křest od užilců nových, nováčků. Takže jsem říkala, že dneska chvílu a zítra chvílu, tak aby to bylo férový. Je tomu už 8 let, co se v Lužicích scházejí zimní plavci, aby podpořili Tondu Krejčiříka, jehož domovským klubem je plavecký klub Jihlava, který tu samozřejmě nemohl chybět ani letos. Kromě nich se do vod Lužáku ponořili plavci z Fidesu Brno a také jednotlivci z Němčiček či Hodonína. Na Cihelně panovala příjemná atmosféra i pro ty, kteří před otužováním ve studené vodě dávají přednost teplým nápojům a lahodným pochutinám,
které zahřejí. Včera jsme pekli koláče, protože to pro ty plavců každým rokem pečeme. Je nás taky klub seniorů, je nás asi 10 děvčat, co to pečeme ke jakékoliv příležitosti. Dneska hnedka ráno jsme šli do školky a vařili jsme teda tu zelňaču, protože v loni jsme měli zabíjačku, jenomže ty kluci, kteří nám tu zabíjačku připravili na ten prodej, tak měli něco rodinného, nebo to, tak jsme neviděli, co a jak, a jsme říkali, lidi jsou tady na to zvyklí, tak jsme teda udělali zelňačku, ale jak je vidět, že to jde taky, no. Kolik jste si toho připravili? No, zelňačky jsme dělali asi 180 litrů. 180 litrů a z litrů je tak 4 porce, necelé 4 porce, takže lehké pro počítání asi tolik. Takže je velký zájem dneska. No, vypadá to, že je. Já jsem měla teda strach, že to neprodáme, jednak nejsme vyučené kuchařky, tak jsme měli z toho strach, prostě co se týče chuťově, protože doma vařit 4 litry a vařit tam 180 je veliký rozdíl, no. Ale jako my jsme tady tacoví, že my se dáme vždycky seniorky dohromady a cokoliv připravíme. Antonín Krejčířík si na přípravě silvestrovského odpoledne dává záležet a při přípravě mu pomáhá celá rodina. V jednu hodinu popolední tak Lužickou cihelnu obklopí zástupy davů z Lužic a okolí, aby svou energií všechny sportovce podpořili. Dnešní akce je takzvané rozloučení s plaveckou sezónou a náš občan Antonín Krejčířík jako plavec, zimní plavec a otužilec začal sám soukromně před 8 lety tady pořádat takové plavání. Bylo to v úzkém, takovým, bych řekla, rodinném a přátelském kruhu a postupně asi po 2-3 letech se ta akce začala rozšiřovat až do takového množství lidí, kteří přijdou sem na cihelnu. Všechno tady toto organizoval v rámci svého sponzorství. Celá rodina mu pomáhala smažit škvarky, dělat svařák, čaj. Dává sem spoustu věcí jako svých osobních vlastních a protože obec viděla, že ta akce je taková masová a chtěla ho podpořit, tak s tou organizací pomáhá, protože už jenom na tu jeho osobu a jeho rodinu to zabralo velké množství. A myslím si, že tak asi 5. rok těch plavců bývá kolem 30, někdy 40. Vím, že i tady bylo už i 56 zimních plavců, takže vlastně všichni přijedou a přijedou podpořit Tondu Krejčíříka. Kolik plavců se účastnilo letošního plavání? Letošního plavání 37 plavců, nejvíc tedy Fides Brno, Jihlava a pak ojediněle Němčičky, Brno, Hodonín. Účast je podmíněna pouze tím, že při prezenci se musí prokázat, že jsou registrovaní zimní plavci z důvodu zdravotních a bezpečnostních a jinak většinou si pan Krejčířík oslovuje ty svoje známé, ale tady potom okolí už je to tak známé, že přijíždějí i sami, takže zhruba ten počet jako takhle s nima počítá, protože to není jenom o občerstvení a plavání tady na Lužáku. On ještě pro ně chystá guláš a posezení a ochutnávku vína a prostě posedí si s nima v závěru roku tak, jak se s přáteli sluší a patří. Jménem svým, jménem celé Lužice, jménem pana Antonína Krejčíříka, tak bych vám všem chtěla popřát štěstí.